Vítáme vás u dalšího dílu RC Rádce. V tomto díle otestujeme sklápěč Mercedes-Benz Aerox. U sklápěče na dálkové ovládání nás především zajímá síla, jízdní vlastnosti a hlavně síla. Když je sklápěč hračkou, má problém uzvednout poloplný náklad. Avšak sklápěč Mercedes-Benz Aerox hračkou není. Aspoň ne v oblasti nosnosti. Bez problému uzvedne plný náklad písku. Uzvedne i sám sebe. Tím jsme ale neskončili. Dali jsme na sklápěče bagr. Sklápěč s bagrem na zádech dokázal jezdit a dokonce ho i zvedl. To samé jsme zkusili s automíchačkou. Při zvedání skončila míchačka nakonec na zemi. Sklápěč poté vítězoslavně kroužil kolem svých obětí. Po chvilce štelování jsme dokázali dát bagr s míchačkou na sebe. A sklápěč je opět zvedl. Chtěli jsme se dostat na tu hranici nosnosti. A tak jsme poskládali na sklápěč úplně všechno, co jsme měli po ruce. Vznikla nám taková věžička. Kufr, batoh, bagr, cisterna, svetr a náhradní akumulátor. Celou věž jsme museli přidržovat, ale sklápěč to opět zvedl. Síla sklápěče je tedy opravdu velká. Přesuneme se k jízdním vlastnostem. Sklápěč nemá proporcionální ovládání, což je škoda. S kolama u stroje většinou nemáme moc dobré zkušenosti. Ovšem v případě sklápěče je průjezdnost terénem naprosto dostatečná. Sklápěč je totiž celkem těžký, což mu pomáhá se nikde nezahrabat. Sklápěče Mercedes-Benz Aerox jsme používali společně s bagrem ACV 730. Tohoto pásového bagra jsme již testovali, video v kartě nebo v popisku. Bagr nakládal písek do sklápěče. Když se takto používá více strojů najednou, dají se s nimi vytvořit různé příběhy. A s dobrými stroji může kreativita šlapat na plné obrátky. Světla u sklápěče jsou funkční. Při jízdě dopředu svítí obě dvě přední světla. Při jízdě dozadu blikají zadní světla. A při zatáčení bliká přední i zadní světlo, doleva a nebo doprava. Sklápěč vydává i zvuky. Ty můžete slyšet ve dvouminutovém videu, tak se na něj podívejte. Zvuky se když tak na ovladači dají vypnout. Zprovoznění je jednoduché a může nás zde překvapit jen startování. Akumulátor je třeba nabít USB nabíječkou. Je typu NICD, pro více informací video v popisku a v kartě. Do ovladače patří 4 tuškové baterky. Nabitý akumulátor vložíme do auta. Zapneme ovladač a zapneme auto. A poté sklápěč nastartujeme tlačítkem na ovladači. A můžeme veselé převážet a vyklápět náklad. Sklápěč Mercedes-Benz Aerox by byl opravdu dobrý stroj, kdyby jen měl to proporcionální ovládání. Naštěstí není zas tak rychlý, aby tu proporcionalitu nutně potřeboval, ale i tak je to škoda. A to je vše. Sklápěče, bagr a i další stroje naleznete na rcobchod.cz. Pro další díly RC Rádce odebírejte RC Obchod kanál. Vyber si svůj model hned na rcobchod.cz.